Čus. Moje první 3D tiskárna Bambule Lab. A toto je z prvního balíku, který mi došel. Objednal jsem si kompletní balík. Objednal jsem si 3D tiskárnu. Objednal jsem si k tomu filamenty, protože to měli celý v nějaké akci. Měli to ve slevě jako noha ze 1600 euro na 1300 euro plus 30% slevy na tyhle ty doplňky. První, co jsem k tomu dostal, je barevný vzorník, který nevím, jestli mě úplně k něčemu bude, ale hele, za ty 4 eura nebo za 5 euro, co mě stál, je to celkem OK. Máš vlastně takhle vzorníček na gumičce a barvičku, kterou si vybereš, a který máš prostě popsanou. Víš, co si, co, pro co jít, po čem jít, proč tam jít a tak dále, a tak dále. Toto jsem asi neměl dělat, bych to potřeboval dostat zpátky do krabičky, ale to se stává. Dobrý, vzorníček, cajk. Nevím, jestli to bude úplně užitečná věc, protože teďkom jsem to řešil v chatu. Dostal jsem odkaz smart3d.cz. Máš tam spoustu různých filamentů, spoustu různýho vybavení, 3D tiskárnám a tak dále. Takže barevný vzorníček s krabičkou. Tohle jsou filamenty, jeden matovej a pak tam mám RGBčko. Chci se podívat, jestli od pohledu tam je. Wow. To je brutál cívka, tyjo. OK. OK, tohle zatím vybalovat nebudu, stejně to ale vybalíme, protože se vrhneme na tiskárnu. Víš co, vybalíme to. Ne, že to nebudu vybalovat. Vybalíme to, bo já za chvilku vybalím tiskárnu. A půjdeme to tam rovnou nainstalovat a možná bychom to mohli jít i rovnou vyzkoušet. Fuhu. Tak to je sekec. Tohle nechceš, aby se ti rozmotalo takhle v ruce. Mhm. Tak, jeden kotouček. Lup. Druhá krába. Druhý kotouček. Je to moje první 3D tiskárna. Absolutně první. To znamená, mám zero zkušenosti. A já zvládám fotku, zvládám grafiku. To, co je ve 2D, mi jde. Tady se dostávám aktuálně do prostoru 3D, což znamená, že se budu muset naučit spoustu nových věcí. Ale mně to nevadí. Já se na to těším. Teď se mně líbí, že je míra, tyjo. To je docela dobře vychytaný, to je docela dobrý úlet, tyjo. Nevím, jak velký to je standard, u koho, ale máš takovej přibližný pojem, kolik ti tam toho zůstává, kolik toho ještě můžeš využít. OK. Takže ne RGBčko. Nemáme RGBčko. Máme červenou, modrou, fialovou. A k tomu máme, to jsou basic všecko. PLA basic, PLA basic a PLA basic. A tady by teda měla být ta poslední. Kdybych měl vyhrát něco teďka ve Fortuně, tak úplně na tuty. Protože jsem se trefil až úplně naposledy do matné. Že jo. Jo. PLA mate. Fakt normálně. Šance jedna ku třema. A já si to vytáhnu až úplně na konec. Mě 3D print obrovsky láká v rámci využitelnosti. Domácí produkce. Domácího fungování. Jo, je to vidět na první dobrou. Je to vidět na první dobrou, ten rozdíl od té červené. Pěkně. Je to poznat. Je to poznat i hned. Já se strašně těším. Já se neskutečně těším. Takže toto by byla výbavička, kterou tak nějak jako potřebuješ, aby to vůbec mělo smysl zapínat tu 3D tiskárnu. Aby to vůbec mělo smysl s tím něco dělat. Já teďkom to 3D tiskárnu zkusím hodit semka na křeslo, i když pochybuji, že se mi semka vleze. Na drep, že jo? Hustý. Super. Výborný. Byl jsem ještě chatem upozorněný, že Bambu dává dárky do krabic. Tak jsem zvědavý, co tam dostanu já. Jo, tak to hned můžu zase sundat ze židle, protože
tady není moc co a jak. Fajn. Jak to z toho vyndám? Nejjednodušejc. Wow, OK. To vyproštění té 3D tiskárny z toho je fakt jako úlet. Ale to půjde. Woo! Další filament, filament a filament. Cajk. Tady na to se pak podíváme. A jinak tady nic dalšího není. Teď to teda vezmeme z každé strany. Toto je bok. Ještě zkusím moment. Super. Výborně. Jo. Spousta molitánků a vycpávek. Přísluško. A otevřít. A nechal jsem na koberci jednu nožičku, se koukám. Prostor 3D tiskárny. A tam je vlastně zároveň s tím i zásobník na filament, který se potom posadí nahoru. Dobrý je, že tahle ta tiskárna umí... tři různé filamenty za raz. Wow. Ale tak to je velikánský nářez. To je HAFO přísluška a napájecí šňůra. Nástroj v balení, což mě těší. A toto je záběr dovnitř. Ještě nějaký blbosti. Tohle celý. Fiu. Super suché, udržíme. Tady jsou placky. Toto mám ještě vyšroubovat. OK. Nemám tady přidělaný čelní ovládací panel, který je tady. A to je poměrně, řekl bych, jednoduchá záležitost. Tady oddělám tu krycí pásku. Cvak, cvak. Je to. Paráda. Výškům to nezavazí. Fajn. A teď... buď to si nahoru dám sklo. Paráda. A nebo si nahoru šoupneme tohle.
teď už opravdu musím i uhnout s kamerou. Tak. Lahop. Jak to tady bude? Nebo to přijde na to sklo posadit? To přijde posadit na to sklo? Jasně. Aha. OK. Tak jsme víceméně ready. Víceméně. OK. Nožička cajk. Já bych to viděl tak, že to můžeme jít. Asi hodit na místo. Ještě se podíváme. Clock component. Dílí na hodiny, jasně, až si budeš chtít udělat v 3D printu. Zlatičko, to bude mít manželka radost. To bude mít manželka gigantickou radost. Bude první věc, co pro ní vyrobím, tyho potom. Dostali jsme díly na hodiny, takže až potom budu umět, tady je strojek hodinovej. Tady jsou rafičky, tak nám potom udělám nějaký hezký hodiny. Je budu machrovat, jo. OK, jinak tady vzadu je připojení na filament a tady je díra, kterou si 3D tiskárna odkašle. Z tahle té strany není nic. A tady zepředu máme teda ovládací panel, dotykovej, přístup dovnitř, 0,4 mm tryska. Budu potom potřebovat ještě 0,2. Tady jsou... Co to je? Jo. To zjistím potom podle asi návodu. Vzhledem k tomu, že já nemám žádný další pokročilejší zkušenosti, zeptám se svýho chatu. Teď to můžu jít zapnout? A Dominiku, díky. Jo. Chat mi říká, že můžu. OK. Já se trochu bojím. Jako asi nemám čeho, ale bojím. Takže se půjdeme připravit do provozu. Lup. OK. Jdeme to zkusit usadit a uvidíme, jestli se mi to tam vůbec vejde. Já si to radši změřím. Šířka dobrý, ale ta hloubka. 39. Mám tam 37,5. Tak, jsme u druhého mikrofonu, tak snad se slyšíme dobře, ukáž. Jo, slyšíme se výborně. Takže, bambule je nahozená taklanc. Ale máme problém se světlem, což nebrání samozřejmě prvotnímu spuštění. Teď je to hodně provizor, teď to jde jako hodně přes čáru. Tak jak to nechci, já budu muset vymyslet jiný místo, kam to dám. Já budu muset vymyslet jiný prostor, kam to dám. A buď to teda zakotvím tady, a tady si mi to asi taky nevleze. A nebo si to zakotvím tady na druhém pracovním stolečku. Ale teďka aktuálně je to problém. Každopádně nic, jdeme to pokusně zapnout. Já si tady usadím kameru a jdeme na to. Wow. Tady se rožnulo logo bambule. Tady nabíhá display. Tady se nám rožl prostor. Když zavřu, zhasne se. Mělo by asi. OK. English. Next. Europe. Next. Wi-Fi, takže nepotřebuju lanku, to je absolutní paráda. OK. Successfully connected. Asi počítám, stáhneme nějaké updaty, nějaké drobnosti. Region Europe. Skip prozatím, dobrý, souhlasím. Skip. Záda. The printer needs to calibrate. Aha. Next. Tak pojď.
Pojď pryč. Ní. Jo. Nikde by nám nemělo nic zavazet. Teď ten proces kalibrace chluku zabere. Já to budu muset dát jinam. Tady to není dobrý. Tady to není dobrý. Je to prostě na desce, kterou jsem tady našel, aby se mi to senka aktuálně jenom vlezlo. Ale budu to muset dát někam jinam. A nebo to otočím. Nebo to prostě otočím. Desku zaříznu, otočím to, uvidím, co z toho vyleze. A takhle probíhá kalibrace. Tady se můžeš šmrtnout tady nahoru. A samozřejmě na to potom ještě filamenty. Jenomže problém je, že takhle to fakt, jako mě se to hádá se světlem. Já když semka nasadím, já když tam dám ten zásobník na ten filament, tak se to prostě bude hádat se světlem. A to tady nemůžu mít. Wow, líbí se mně, že tam je vevnitř vlastní světlo, že na to můžeš koukat a hypnotizovat to. To se mně hrozně líbí. Než se nám tiskárna skalibruje, já zase nahodím pár zvídavých dotazů na svůj stream, na svůj chat. A to zcela konkrétně, protože se mě nechce si číst návod, k čemu jsou dobrý tyhle ty kabely. A navíc to bude dobrý info pro lidi, kteří se budou dívat, že jo? To je na AMSko. OK. Je potřeba druhá otázka. Je potřeba si objednávat nějaký druhý bedding, nějakou druhou tu postýlku pro 3D tisk? Je to dobré. OK, já tady mám otevřený web bambuláků. Takže máme tuhle, tu texture, a toto je smooth. Takže doobjednat ještě tu smooth, předpokládám. Tu texture tam mám danou. A spotřební materiál, to je celkem jasné, že je vhodné objednat filament, protože bez filamentu jako nenatiskneš nic. Takže tohle by byla cesta. Dávají to na random. A my teda máme tu texture pay. Dávají to na random. Takže je docela dobrý potom doobjednat tu smooth. Samozřejmě filamenty, to je celkem jasný. A ještě teda hot end celý a ten až budou mít complete hot end a ten zatím nemají, ten si doobjednám, ten potom vezmu celý v objednávce. OK. Filamenty, dostal jsem tady v chatu varování, filamenty neber přímo na bambu. Nebudu brát přímo na bambu, dostal jsem parádní odkaz od vás, doufám, že je parádní. A to zcela konkrétně tenhle ten web, smart3d.cz. A když vidím některý ty filamenty, tak jako se absolutně nemůžu dočkat, až si třeba vytisknu svůj první modík a přímo na hotend.cz, OK? Tady brát filamenty, ta podložka je taky spotřební záležitost, větší než například 5G na hladký pay, tak se ta podložka bedu ráda odtrhává. Mhm. Jen dej pozor, ne vše nadspeš do OMS. Jasně, OK, rozumím. OK, děkuju moc, obrovský děkuju. Že tady mají víceméně všechno, OK. Samozřejmě vy, co koukáte na YouTube, to najdete v popisku tyhle ty odkazy. A my se podíváme, co se děje, kam jsme pokročili. Furt kalibrujeme. A já fakt přemýšlím, kam to dám, protože tam se mě to jako úplně nelíbí. Bude se mi to hádat se světlem a to pro mě není OK, protože druhá strana, kterou používám tady, potřebuje prostě svoje světlo, potřebuje svůj prostor, jo? Ty brďo, tady je moc kamer. Tady je strašně moc kamer. OK, uznávám. Jako je to tady docela nastřelený v tom studiu a velmi často využitelný. Jestli díly na bambu, tak Michael 3D. OK, otevřeme si teda ještě jeden web. Michael 3D. Váš partner ve 3D tisku. Náhradní díly, hotendy, trysky, OK, Bambulab, 77%,
Je dobrý, že si dává úsporu na ten displej, že když je tam furt stejná informace, tak víceméně ten displej zhasne. To se mně líbí, to je OK. Na Michael 3D mají pro bambuly i complete hot end. Mají. Což je super, tyjo. Pro X1E a já potřebuji X1C. To tam nesedne, to nebude kompatibilní, si myslím. No jasně, na tu ty ne. Tam to zní, že jsme komplet hotoví. Každopádně na té 0.4 toho můžeš použít víc, než na té 0.2. Jo, takže bacha na to. Pl a tady ty sparkly, marbly a podobně prostě nepoužiješ na 0.2. Jak vypadá úvodní menu bambule? Nastavení, pozicování, filament, utilitky, test, kalibrace a tak dále. Tady mám potom, co mám uložený v zařízení. Už rovnou můžu jít tisknout. Tady potom mám nastavení účtu, propojení online a tak dále, což samozřejmě můžu. A tady mám vyhledání pomoci. Tady mám v základu vlastně zobrazení teplot plus vypnutí světla. A tady mám nastavení Wi-Fi. Boží. Hele, absolutně, absolutně super. Přijde mi to jednoduchý, přehledný, já se teď do 3D tisku pouštět nebudu. Musím si vyřešit pozici, protože jako globálně takhle se mě to fakt nelíbí, je mě to protisrský, je mě to nepříjemný. Vymyslím, kam to dám. První tisk bude muset chvilku počkat, protože jdeme na dovolenou, že po návratu z dovči do toho začnu rýpat a hlavně začnu s tím blbnout, což bude samozřejmě, jak jsem říkal, druhý video. Další video. Vyzkoušíme, uvidíme, ale musím na to fakt najít nějakou dobrou, zajímavou pozici. Já tady, kde bych to jako mohl dát, ten stůl, který tady mám, je takový moje malý DTPčko. Tam si dělám dokončovací práce, tam prostě nechci zabít celý stůl 3D tiskárnou. Takže bych mohl buď to uvolnit prostor tady, anebo, teda varianta, vyřešit si ten prostor tamhle, kde teďkom ta bambule sedí, s tím, že si tu desku upravím, chytím si, aby mě to nemohlo spadnout, aby mě to nemohlo přepadnout, etc., etc. A docela by mě vyhovovalo, kdyby se ty dvířka dali otočit na druhou stranu. Protože kdyby se dali otočit na druhou stranu, to znamená... Ne takhle, ale takhle, tak bych byl mnohem víc happy. Jenomže tam se mě to prostě bude hádat s tím světlem, který je nad tím. To světlo je nedílná součást mýho streamu, nemůžu ho dát pryč, teoreticky bych ho mohl dát vejš, ale to zas bude dělat nepřirozený stíny ve tváři, když budeme používat tuhletu kameru. To je šílený dilema. To je hrozný dilema. Dvířka čtu v chatu, že by měli jít otočit, což je super. Uvidíme, jak si s tím poradím. Hele, světlo by teoreticky mohlo jít posunout. Stačilo by pár centimetrů dopředu. A pak možná níž kousek. Furt by se to nehádalo a furt by to bylo OK. Jako, asi by to šlo, asi by to bylo OK a optimální. Asi ta tiskárna zůstane tam, já si fakt nemůžu dovolit, hodíme na to oko, já si nemůžu dovolit zrušit tohleto malý DTPčko, který používám, protože tam jako pájím, tam dělám spoustu věcí, dodělávám spoustu věcí a strašně by mě štvalo, kdybych o ten prostor přišel. Vedle laseru není kam. Dotaz v chatu. Co vedle laseru? Není kam. Tady z té strany je okno, tady z té strany mám pracovní prostor, kde natáčím, tyjo. No tak. Ale jestli se mě podaří otočit dvířka, tak by to šlo tím způsobem, že bych tu bambuli otočil takhle, že bych ji chytil, otočil tady tak, dvířka měl takhle, světlo kousek posunul a měl bych to absolutně parádní. Akorát by ta bambule takzvaně uprdlávala směrem k hadovi, ale to je jedno, já si tam na to udělám nějaký zásobníček, nějakou jímku a nebude to žádný problém. Bude to absolutně v pohodě.
To půjde. To bude hrozně divoký ještě to vymyslet, ale půjde to. Takže vám na YouTube děkuju za koukání. Vybalit bambuly, rozbalit bambuly a zprovoznit ji. Nebylo nic těžkého bez návodu, teoreticky jako s malou podporou streamu, za to streamu obrovský děkuju, nebo streamu chatu. A zbytek už jenom, jak tady proběhlo přání v chatu, hele Majku, ať se ti daří, ať máš co nejméně zkažených 3D tisků, děkuju za to. No a budeme to házet na Instagram, takže čekněte můj Instagram, budeme to házet samozřejmě tady na YouTube, nějaký ty experimentální práce s tím. A samozřejmě jde ještě o to sehnat si dobrý slicer, dobrý 3D program na to, abych si mohl dělat svý vlastní projekty. Takže přijďte za náma na live na Twitch, pokecat si, na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, čekněte mi kofí. Mějte se krásně. Čau.